Po dlouhém období plánování a následné rekonstrukci se základní škola v Jemnici může pochlubit z brusu novou školní jídelnou, která je významným krokem vpřed v oblasti školního stravování. Potřebovali jsme v každém případě zrekonstruovat kompletní vzduchotechniku. Ta už vlastně několik let řádně nefungovala, řešili jsme to i s hygienou a tím, jak se to postupně pořád odkládalo, tak už je stály ta ostatní zařízení, ta technologie vlastně celá, no a v době vlastně, kdy se takhle zdražují energie, tak rozhodně už mělo dávalo smysl udělat tu kuchyň celou novou. Rekonstrukce zahrnovala kompletní přestavbu kuchyně a jejího zázemí. V rámci modernizace došlo k výměně celé varné technologie a k úpravám rozvodu elektroinstalace vody a vzduchotechniky. Pro školu samotnou je to obrovská změna v tom, že nevíme, co budeme mít na oběd. Nemyslím tím, že by to nebylo napsané na jídelním lístku, ale to necítíme po celé škole, když vaří. Takže to, že nás tady jakoby neobtěžují zápachy, které z té kuchyně samozřejmě vychází, takže to je obrovská změna jedna. A další změna je ta, že vaříme dvě jídla už nějakou dobu a rozhodně ty děvčata v té kuchyni budou mít s tím méně práce nebo mají možnost vařit, přechází na úplně jiný systém vaření, vlastně to předvaření, ten den dopředu, dlouhý vaření, energeticky úspornější, šetrnější vůči těm potravinám. Většina strojů jsou zařízení, která lze používat několikrát denně k různým činnostem. Umí vařit, péci, smažit, umožňují také přípravu jídel přes noc. Vše je rychlejší, efektivnější, odpadá tahání těžkých věcí, ušetří se čas přípravy a jídlo je ve finále chutnější a zdravější. Máme tady teda nový konvektomaty, máme tady míchací multifunkční kotel, pak tady máme multifunkční pánve, multifunkční varný kotel s vypustí. Jo, všechno to vlastně, všechna ta varná technologie se obnovila za tuhle tu multifunkční úspornou energii, aby splněla právě ty dotační podmínky minimální úspory 30%. Hlavní prioritou téhle multifunkční technologie je příprava při nízké teplotě, takzvaný příprava přes noc, kde vlastně dochází k šetrnému zpracování vlastně masa nebo úpravě a to je forma té úpravy toho masa. Další, co se týče mytí, tak mají úsporu vlastně vody a elektřiny při ohřevu teplé vody a hlavně taky fyzický námah. Stará kuchyň už fakt nevyhovovala, takže bylo potřeba s tím něco udělat. Původní záměr byl pouze vzduchotechnika, ale když jsme rozkrývali ta je staré kuchyně, tak jsme se rozhodli, prostě půjdeme do kompletně nové kuchyně. Cena této rekonstrukce byla zhruba 14 milionů, z toho 7 milionů bylo získáno na dotacích. Je to zhruba půl na půl, 7 milionů technologie, 7 milionů stavební práce. Díky těmto změnám se podařilo snížit ekonomické i energetické náročnosti provozu jídelny. Kuchyně je nyní vybavena nejmodernějšími přístroji, které splňují vysoké standardy používané v gastronomických provozech.